4-1. Hoď a dáme hraj. OK. 5-1. Hoď, Dominik, hoď, hoď, jo. 6-1. Ztráta 7 bod. Game ball.
let. 10-5. Jdeme. Hlavní domín, jedem, jedem. Správka 6-10. Kimbo. 11-6. Forgac vede 1-0 na sety, 0-0. Ztráta 1-1. Ztráta 4-4. Ztráta 6-5. Jdeme, pojď!
9-5. Kérem, 8-2. Thank you.
Forgac vede 2-1 na sety, podává Burget. 2-0. Yeah.
Škoda, dám.